Vítáme vás v dalším díle dokumentu, v němž společně se studenty oboru cestovní ruch z Horek nad Jizerou mapujeme památky po Jizeří. A dnes jsme proti proudu Jizery doputovali až do kláštera Hradiště. Oproti předešlým dílům bude změna v tom, že o realizaci filmu se postarají studenti střední školy fotografické, filmové a televizní ze Skalska. No a kde začít v klášteře? Začneme někde v hluboké historii, a sice až ve 12. století. V raném středověku patřilo celé zdejší území mocnému rodu Markvarticů. Když roku 1144 nechal český král Vladislav II. Založit cisterciácký klášter v Plasích, rozhodli se jej Markvartici následovat. Nevíme přesně, kdy sem první mniši přišli, ale bylo to někdy v polovině 12. století. Nejstarší částí kláštera je tato románská krypta, jejíž klenba je podepřena pěti pilíři. Dříve se zde nacházelo pohřebiště mnichů a nad námi se nacházelo knížiště klášterního chrámu. Nacházíme se v lapidáriu, kde jsou soustředěny pozůstatky klášterního kostela. Dnes se lze jen stěží představit, že na místě pivovarského dvora stál jeden z největších gotických chrámů středověkých Čech. Byl 75 metrů dlouhý, 40 metrů široký a hlavní loď byla vysoká 15 metrů. Nacházíme se v místě původního presbytáře klášterního chrámu nad kryptou a v současné době sem byly přeneseny pozůstatky chrámu, které byly nalezeny při výkopových pracích v prostorách pivovaru. Můžeme tady proto najít třeba základ původního chrámového sloupu, sloupové hlavice, klenební svorníky nebo pozůstatky žebroví. Jako zázrakem se zachoval severní portál tohoto chrámu, díky němuž si můžeme představit, o jak výstavnou stavbu se jednalo. Stavbu chrámu prováděla burgundská stavební huť, stejná, která pracovala na nedalekém Bezdězu. Listový motiv portálu připomíná výzdobu katedrály ve francouzské Remeši a je jediným příkladem tohoto druhu reliéfu na západ od Rýna. Menší portál s podobnými motivy nalezeme vestavěný v severní části kostela Narození Panny Marie, kam byl přinesen po zkáze kláštera. Ve středověku byl klášter velice významným poutním místem, čehož se samozřejmě snažili využít mniši, neboť poutníci byli vítaným zdrojem příjmů. V té době se udál v údolí pod Borovicí nevídaný zázrak, který přitahoval davy. Ovšem tento zázrak vzbuzoval pochybnosti a tak jej nechal český arcibiskup Zbyněk Zajíc z Házemburku prošetřit. A jeho vyslancem nebyl nikdo jiný než jistý pražský kněz Jan Hus. A co odhalil? V lese se nacházela tato dřevěná socha, které poutníci dávali peníze a ona se jim za to klanila. Jak prosté, že? Nyní by tomuto zázraku už asi nikdo nevěřil, ale ve středověku, kdo ví, jak to bylo? Přiblížili jsme se v historii k období husitských válek, což znamená pro řadu českých klášterů zkázu. A nejinak tomu bylo tady. Na samém počátku válek byl klášter dobyt orebity pod vedením Hinka Krušiny z Lichtenburka, byl vydrancován a vypálen a mniši s velkou dávkou štěstí zachránili své holé životy, již odsud utekli podzemními chodbami a našli záchranu na nedalekém královském hradu Bezdězu. Až do poloviny 16. století byl klášter v rozvalinách. Nová etapa v jeho historii přichází s Jiřím Labouňským z Labouně, původně neurozeným advokátem, který si místo vybral pro výstavbu svého velkolepého renesančního zámku. Nacházíme se na nádvoří zámku, dnes sloužícího jako pivovar. Zámek stojí na půdorysu původního konventu a v minulosti měl tři renesanční věže. Stěny byly pokryty bohatou sgrafitovou výzdobou s výjevy z apokalypsy. Dalším majitelem byl Václav Budovec z Budovce, který byl popraven roku 1621 na Staroměstském náměstí. Jako konfiskát získal panství klasicky Albrecht z Valdštejna. Ovšem Valdštejnové vlastnili zámek až do 20. století. Po výstavbě zámku v Mnichově Hradišti přestal být využíván vrchností, ale začal být využíván jako byty pro úředníky. A konečně roku 1852 byl přeměněn v pivovar. Děvčata, nechme té komplikované historie a pojďme se radši podívat, jak se vlastně vaří to pivo. Nyní jsme ve spilce, hluboko pod klášterem v nitru skály. V kádích kvasí pivo a my cítíme omamnou vůni kvasinek. Místní sklepy mají i své strašidlo, mladinovou anču. Anča láká muže do spilky na své bujné poprsí. Když muži padnou do pěny, otráví se oxidem uhličitým a najedou je až při vypouštění kádí. Inu, pracovat v pivních sklepích může být těžké, ale já mám chuť na pivo. Pojďme do ležáckých sklepů. Je znamenité, co říkáš, Majdo? No to tady je, ale je tak pěkně studené. Vody by nebylo studené. Ve sklepě jsou 4 stupně a pivo tady v těchto tancích
Zra je pod hloubkou 18 metrů úctyhodných 8 týdnů. Poté se stáčí bez pasterizace do lahví a do sudů a putuje za zákazníky nejen do České republiky, ale i do zahraničí. Měli by ti cisterciáci radost, kdyby věděli, že jejich klášter stále žije v pivu. Ale teď už jsme měli jít vážně na světlo boží, je to docela zima. Sešli jsme do údolí pod skálu, na které byl postaven klášter, abychom si prohlédli velkolepé středověké sklepy. Ale ještě předtím, než tak učiníme, se půjdeme podívat do hotelu Malý pivovar, který byl otevřen docela nedávno. Hotel byl opraven ze zdevastované budovy bývalé sladovny, pocházející z poloviny 16. století. Rekonstrukce proběhla mezi lety 2012 až 2014 a zde byla zdařivá, můžete posoudit vy sami. V přízemí se nachází restaurace, která pojme až 150 osob a je ideální k pořádání svateb či firemních akcí. Na historických klenbách se nachází kované lustry, ostatně kovářská práce je po celém hotelu. Červený sál jistě najde uplatnění jako prostor pro konferenci či pracovní poradu. Čeho si však na první pohled všimneme, jsou tyto dřevěné krásné konstrukce, tvořené těmito sloupy z celých kmenů. Ve 23 pokojích se může ubytovat celkem 48 hostů a o kvalitě ubytování se můžeme přesvědčit přímo tady, ve svatebním apartmá, které je určeno pro novomanžele. Tento vkusný a sympatický hotel vsadil na kvalitu a solidnost a nehodlá se podbízet svým zákazníkům nějakými lacinými atrakcemi, jak činí některá podobná zařízení. Budeme mu tedy přát do budoucna jen to nejlepší a mnoho spokojených hostů. A nám už během natáčení tady hotelu pěkně vyhládlo, pojďme se tedy konečně najíst v té restaurace Skála. To, co tady dnes vidíme, musí každého překvapit. Ve skále se skrývá obrovský podzemní sál, ve kterém sídlí restaurace. Každý tedy může tyto prostory navštívit. Když se dobře podíváme, zjistíme, že se původně jednalo o dva sklepy, které byly později propojené. Místnosti vytesaly mniši a sloužily jako dočasné obydlí či jako vinné sklepy, neboť okolo kláštera se v minulosti rozkládal nádherné vinice. Bývala zde vinopalna, což se stalo roku 1866 osudným pruským vojákům, kteří zde nocovali za války prusko-rakouské. V noci vybuchl destilační přístroj a zemřelo 117 vojáků. Výbuch nám dnes nehrozí a proto si zde můžeme sednout a vybrat si ze široké nabídky jídel, které zapijeme čím jiným než klášterským pivem. No nevím, Veroniko, neměli bychom to s tím pivem tak přehánět, když za měsíc maturujeme. No tak na to maturitu.